Máme to teda zapadé tady. Máme tady už nějakých 15, si myslím. Tak pojďme. Pojďme na to. Hlavně, ať nám tam padají mušličky. Když to vyplníme celé, nebudeme smutnit. Ovečka, batík, OK. Pojď ještě nějaký minor, co? Nebo majorek, anebo taky nic. Co ti jebe? Tak to jsme skončili hodně rychle, kamaráde. No, OK. Jako nebitého litrandu. 11 zapade, co ti? Tak to nám hodně dlouho nevyplňoval teda. Říkal jsem, že ještě něco vyplní a to jsme skončili velice rychle, no. Tak první bonus tak hezký a tohle takový voje. A to jsou přesně ty bonusky, nikdy nevíš.